Takže Nedělňátko a s Cimrmanem v zádech, tak se jmenuje naše kniha, kniha rozhovorů, kterou jste vy dva vytvořili. Můžete nám nejdřív říct, jak vznikl ten název, jak jste na něj přišli, Nedělňátko? Já jsem myslel, že se zeptáte, kdo přišel na ten nápad tu knihu udělat, a my bychom řekli, no, ty to znáš tu repliku líp. No, přece vy. Ano, to jsem to já. Je to asi rok a něco, rok a víc než čtvrt. Najednou paní Fialová zavolala, jestli bych nechtěl prostě vstoupit do jejich edice rozhovoru. Mě to překvapilo, protože jsem si říkal, že to je možná příliš odvážné ode mě, ale pak, protože člověk je ukoješita, tak jsem si říkal, tak to zkusíme. Ale měl jsem jednu podmínku, abych to nedělal s někým, koho znám, protože jsem si říkal, když přijde někdo, koho neznám, tak já se ho budu nejdřív trochu ostýchat, ale pak budu naopak otevřenější a budu mu říkat i to, co sám nevím, protože budu vědět, že on neví nic. No a Vyšehrad přišel s Alešem Palánem. No, bylo to hodně těžké najít někoho, koho pan Čepelka nezná, to si přiznejme. A já jsem byl zvědav, protože opravdu jsem o něm nevěděl, za to se omlouvám, Aleši, dodatečně. Nevěděl jsem o tobě skoro nic, ale teď už vím hodně a jsem za to rád, protože my jsme si okamžitě padli do noty a bylo to přesně to setkání, po kterém jsem toužil, když jsem řekl ano, tak tu knížku zkusíme splichtit. Všimněte si, jak Milan hezky odpověděl na úplně jinou otázku, která nepadla. A můžete, pane Čepelku, teda vzpomenout právě na ty začátky. Vy jste se vlastně se Zdeňkem Svirákem potkali, pokud se nemýlím, už na škole. Ano, my jsme spolužáci, my se známe 62 let, protože v roce 1954 jsme společně nastoupili na vysokou školu pedagogickou studovat obor český jazyk a literatura. A protože oba jsme už v těch mladých letech pokoušeli různá pera a tušky, to znamená, ale co jsme psali, tak jsme si hned porozuměli, pak jsme po dvou letech dokonce vydávali na té škole časopis, taky jsme s ním měli určité problémy, potom politické, tedy z politických důvodů a tak dále, ale se Zdeňkem jsme prostě zůstali kamarádi, dokonce jezdil za mnou i do Opočna po prázdninách. Potkali jsme se na škole i s Ladislavem Smoljakem, pod jehož režijním vedením, jako studenčtí ochotníci jsme hráli divadlo. Já jsem například hrál starce ve svých 20 letech jsem hrál lháře Goldoniho. Měl jsem někde fotku, kde jsem absolutně k nepoznání i sám sobě, mrzí mě, že jsem ji nenašel, když jsme vybírali fotografie do knížky, protože to by byla raritní fotografie. Tak si mimochodem ještě donedávna hrál zase 21-letého praktikanta Hlaváčka. Ano, to jsou ty paradoxy. Dokud nepřišel můj syn, tak jsem v 75 ještě hrál 21-letého. I když jsem říkal na otázku, kolik mě je, jsem říkal 21, pryč. No ale abych se vrátil k tomu Zdeňkovi Svirákovi, tak pak jsme se rozprchli, všichni jsme dostali umístěnky, já jsem přišel do školy základní, tedy osmiletky, devítiletky, člověk už si to nepamatuje, kdy bylo co, do Nového Knína, já jsem ani nevěděl, kde to městečko je, tak jsem to našel na mapě, měl jsem tam Zdeněk, byl v jakési vesnici, tuším, že v Měcholupech u Žadce, ale ten měl štěstí, že se po několika letech, po těch myslím třech, dostal do Žadce na gymnázium. Zatímco já jsem byl na té základní škole a tam jsem se cítil takový jaksi zneuznán, protože my jsme studovali, měli jsme obor tenhle ten velmi nepraktický, úzký český jazyk a literatura, a představovali jsme si, že budeme vychovávat, respektive
vést studenty na třetím stupni k lásce, jednak češtině a jednak literatuře. No, tak to mně se to nepovedlo. Jemu se to už pak na tom gymnáziu čtvrtým rokem dařilo, jenomže já jsem se v té době už, já jsem přešel prostě, povedlo se mi utéct z té kantořiny a šel jsem do rozhlasu, do Československého rozhlasu, kde jsem byl v armádní redakci. Můj šéf Slávek Vondrášek, což byl sice voják v hodnosti podplukovníka tehdy, ale já říkám, nebyl to zelený mozek. On byl taky původem kantor, jenomže měl tu smůlu, že měl dobrý kádrový profil, neboť byl sirotek. A tím pádem armáda ho povolala na jakýsi paragraf jako kádrovou posilu prostě do svých služeb a tím pádem, jak říkám, ten zelený mozek už mu jaksi nenarostl. A proto, když přišel s tím, že zkrátka tam máme ještě jedno systemizované redaktorské místo, jestli o někom nevím, věděl jsem o Zdeňku Svěrákovi a říkal jsem, no ten by se sem hodil. A Zdeněk nejdřív trošku se kroutil, protože jeho na rozdíl ode mne ta pedagogická práce na třetím stupni bavila, ale pak si dal říct, takže po roce jsme byli, po čtyřech letech prakticky, jsme byli zase znovu spolu v jedné redakci až do roku 1969, ale to už bych předbíhal. Vinárna u Bobouka a od té už byl asi jenom krok založení divadla? No tak ten Jára Cibermann už se objevil v té vinárně, sice jako náš současník, to už je stokrát všechno zveřejněno, protože původně to byl současník, který naivní sochař, který dělal nafukovací sochy a vystavoval je ve stanu ve Kbelích. Tam reportáž z toho právě ve vinárně se odvysílala. No a potom Jirka jednoho krásného dne chodil v neděli prý po Malé Straně, přišel na Baráčnickou Richtu, tam zjistil, že mají nejen restauraci, ale taky divadelní sál a že dokonce baráčníci hrajou divadlo. A skutečně druhý den přišel a těmito slovy nás začal přesvědčovat. Říkal, viděl jsem tam, že tam baráčníci hrají divadlo a povídám si, když baráčníci můžou hrát divadlo, proč bychom nemohli my? No, my jsme se nejdřív ptali, a kdo tam bude hrát a co tam budeme hrát. On říkal, no hry, které napíšeme a my. No tak to jsme se nejdřív divili a pak jsme řekli, tak jo. No a netušili jsme, že budeme na Prahu, tedy v září nebo v říjnu, že budeme na Prahu 50. sezóny tohoto divadla, takže já to prostě beru jako zázrak života svého a nemůžu než děkovat. Na prknech Malostranské besedy se, pokud vím, narodily i ty vaše slavné ženské role. Domácí zabijačce, která tedy přišla na repertoár jako třetí hra Šebánkova, no a to byl ten domácí toaletní horor, to nazval Jirka, se tam všichni povraždili, ale já jsem tam hrál takovou apartní, frivolní ženskou, měl jsem krásný župánek s kanýrama a dokonce jsem nosil podvazkový pás a prolamovaný černý punčochy. Bylo to ohromné. A mě to bavilo, hráli jsme to asi 630krát celkem a když se Karel Velebný, který v aktu Svěrákově hrál mamku Žílovou, když se rozbil v autě a teď nebylo kdo by hrál tu mamku, tak Helena řekla, ha, osvědčil ses jako Libuš, tak prostě to budeš hrát ty. No a už mi to teda zůstalo. Nakonec jste to dotáhlo až k babičce Boženě Němcové. No nejdřív mamka, pak babička, mezi tím několik dívek. Jo. Pořád jsme neodpověděli na tu první otázku. Schválně, jak dlouho nám to vydrží. Já
Já už jsem zapomněl. Proč se to jmenuje Nedělňátko? Ne, to, no, ta, to no, je tomu naše zásluha. Tomu já se vyhýbám. No, proč se to jmenuje Nedělňátko? Je to kompromis. Já jsem chtěl, aby se to jmenovalo Sobotňátko a Miloně chtěl Pondělňátko. Jsme se takhle dohodli a ten podtitul, protože jsme věděli, že potřebujeme dopřát Cimrmanovu tu čest, aby nás doprovázel, tak jsme ho dali aspoň do podtitulu. Ani jste si ale zaspíval po boku opravdové operní pěvkyně, no připravení opery Proso. To byla největší drzost života mého. Ale já to dostal příkazem, nedalo se nic dělat, no, když prostě Český národní symfonický orchestr přišel s nápadem, že by se nějakým způsobem podílel na cimrmanovské tematice tím, že by zkrátka se vrátil k Cimrmanově 7-hodinové operetní fresce Proso. Tak Zdeněk řekla, ty budeš zpívat tam ty český panenky a ještě blondýnky něžné, ale to je, já jsem říkal, to je duet, no to prý nevadí, tak pozvali opravdu, já nevím proč ze Slovenska, ale slovenskou operní pěvkyni z Národního divadla v Bratislavě, paní a Rianu Kohoutkovou a já jsem prostě k ní přišel, říkal jsem si, no tohle to, my jsme hostivaři, kde oni mají zkušebnu, ten Český národní symfonický orchestr, notabene tedy, že budu zpívat pod taktovkou Libora Peška. No tak to jsem opravdu, já nevím vůbec, jak tomu mohlo dojít, že jsem kýv. Asi jsem se bál říct ne, říkal jsem si, když bude průšvih, no tak si to vypijete vy, co jste mě k tomu donutili, nebo co, já nevím, ale přišel jsem do té zkušebny a asi tam byl někdo jiný, možná jsem to nebyl já, že jsem za sebou poslal, jak kdysi říkal Karel Heger v srpnové Hrubýnově neděli, říkal, že za sebe poslal svého Kuliho. Tak já jsem možná za sebe tam poslal svého Kuliho a v té hrůze prostě, když Libor Pešek řekl, tak to zkusíme, tak jsem přišel k mikrofonu a prostě jsem to tam rozbalil, seč jsem byl a Libor Pešek řekl, no vy napěvec. A víc už jsme to nezkoušeli. A když si na to dodnes povídám, tak pořád se ještě potím. Chci se zeptat ještě, když v divadle přece jenom budete mít už tu 50. sezonu, stává se vám někdy, že třeba zapomenete texty? To se stává každému. Mně se to stalo, ne, to nebylo zapomenutí, ale když jsme hráli po pěti z té hospodu na Mítince, rád to říkám, protože tam to skutečně to bylo tak, jak se dnes říká, husté. Přišel Jirka Menzel, který s námi tehdy taky trošku hrál ve Vraždě a ještě myslím v jedné hře a přivezl si ze zahraničí novou kameru. A říkal, já vám to natočím, to představení. Ale musíte prostě, hrajte pokud možno vprostřed jeviště, já budu vzadu mít tu kameru a nemůžu s ní hejbat, ona bude na stativu. No tak já jsem zase mu chtěl vyhovět, tak jsem se zdržoval uprostřed jeviště a když se zdržujete tam, kde, ne, když jste tam, kde v té hře něco říkáte a jste tam jindy, než když to říkáte, tak začnete říkat něco jiného. Takže já jsem tam skočil parádní kus, což vyšlo, kdyby to nebylo závislé na muzice. A muzika, která samozřejmě ve zvukové kabině daleko, s tou se nedalo domluvit. Takže když jsem zkrátka skočil text, tak jsem skočil i několik písní, minimálně dvě, a teď jsem věděl, že to prostě nedáme dohromady. Tak jsem utekl z jeviště k oponáři a říkám, okamžitě stáhnout oponu, musíme to vzít znova.